Bill? Gai, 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 gai. Hop, hop, hop. Pomáčo! Kouzelná. Prdel! Ahoj, Michale, spal jsi někdy v prdeli? To se ví, že jo. Řekněte mi, spali už jste někdy v prdeli? Já tedy ne. Ach jo. My totiž tady žádný stan nemáme. No to si děláš prdele, ty vole. Já jsem... Gej! Nestačil by ti malý stan? No! Františku, já jsem... Gej! Františku, my jsme v prdeli. Tady je tvůj stan, Františku. To si děláš prdele, ty vole. Františku, my jsme v prdeli. Tak tedy a my se loučíme a řekneme na závěr... Prdel!